Ah, não sei se é pra baurar. Sou mágica, mas... Caramba. Ah, tak jenom dára ček tady. Zase dára ček mě padne zlatá AKčka. To může vyjebat. Oho, zlatý SMG. Hodně no, nice. Tak to bys ale měl donatenout. To ne. Já se klidně nechám. SMG hráči stria. Čau, Jirko. Akáči, co jsem jednou vypadal, že to tady míníčka navíc. A moc se tady dva bývala jdu. Jo, viděl jsem jak to dělal. Pohodně dotyčej, ale to bych byl národní. Píčo, tady musím protáčet, já jsem... Nemůžu se k tomu vyjádřit, jsem to nějak nesledoval, tak sami. Kdo se jí nezahrtil samokádem jak koko na Twitteru. Ale věřil bych tomu, že to nebylo jen tak. To nás neblko. Nice, mám na wifi. Odkud? Ně, crack. Stan spray. Crack, white. 60, white ještě dostat. Face Aiden, lobby. No veď, že to je real. A já ještě všechno. Mám teď ten pičus tady se. Abys mohl přijímat rány, teda abys mohl rozdávat rány, musíš umět rány přijímat. Právě. Musel jsem to přijmout za tým. Minus 50. Kde? Jsem se na ty cracks splasha. Drakerek splasha. Chci dvě SMGčka, chci ten BIG! Počkej, já se jdu houpat jak Spiderman. Co Spiderman s kinem? To už protože jako zlatý ten Spiderman. Dej, já ti to ukážu. Jo, jo. Au, já jsem sal snipe. To piče. Co dělaj ty zmrdě? Mě prostě kempí, zmrdě, co? Tam ráno skop. Kde je ty? Kam je Eva těžký, já se vlastně plnou skop. Rytni to, rytni to. OK. No, nazdar, ne. Prosím pomoc, je na hit jeden u mě. Jedno. Dobrý, jenom to. Mě. To dostat. Já jsem dead, píču. Ježiš, já to mrdám. Je u mě, je u mě, je u mě. Já se jího, Ferse. Lortnegu. Ježiš, vlastně jak to traumus. O, oh, ej, to co má za nik, hej! Kámo. Píčo, neříkej, jo, Ferse. Ale psychopat Tom? Píčo, to jsou Češi. Psychopat tam a jeho týka. Vela, to jsou... Hlavně v klidu. Co to dáš, ty předavřet, to teda byla. Kámo, to píčo, kde má vortek ty rukavice, ten slabý sráč? Šplíchej, šplíchej, šplíchej. Halo, ještě? Už mám konec. Kámo. Já už mám konec. Dnes tě nenápí jednu. Oho, o, zlatá broka u mě, jestli chceš. To mám, že tam vrtek má ty rukavičky. Už se lutí, má to podle mě zvolit. Já mě vím kartu. Hej, prosím, tady si neumře hlavně. Tohle se vás bude. Oni to nevzali, oni to nevzali. No way, right now. A rasa, buďba nedělá něco. Kde? Žu? Mně. Ježiš. Na tebe. Hej, dead. Potřebuji pomoc, ale prosím pomoc. Zase je na ruku mě běží do ručky. Jedno. Bad. Nice. Zvedejte rychle. Pěkná spolupráce, pěkná spolupráce. Ať se s tím nutnou dělejte. Vrtek už zase se udělal hovno, chápeš? Já mu drž píču, zvedněte mě. Zase znova ty piče, já už se na to vyjem. Na verse. Neber mi ten big. Vyhaď ho. Ale bys mi zvednul ty kundy. Ježiš, kámo, drž hlupo. Protože jsi stejně k hovno. Stejně budeš mít 100 na 100, když se spavneš, to je novinka. To je novinka, to je to. Dělej to, bys mě zvednul. OK. Kluce. No, to máš za to, že jsi negiftnul ten skin, no. Ten lucky. Tady taky, perse.
No. Zvedej. Já jsem to zapomněl. Ano, to vytváří rift. No, tak kokot. Operace, letím za Vortegem. To víš. Já se tady nemůžu přitáhnout, no, tady je skála. Leči, ok, oni jsou odhoven. Dobré, budu zbendej uteč. Letí. Oni padli. Hit, tři ty. Kraklej. Čtyři. Pět. Nice, pěkná práce. Pět. Halo, co dostávám, odkud jako? Pusti to radši. Jo. Halo, to jsem bylo. O, nazdar. Už jdu. On se robí. Je full box. No tak na ně. Hej, crack. Crack. Au, já dostám. Dát. Ježiš, jsem ani kill. A. A, splaše. Pojďte ho vydrillovat, však je salana. Kámo, dobrý v klidu na tý skále vyjebaný. Black Knight po straně. No, já jsem se na něho odrazil prostě to, co bylo. Kde je, piče? Halo, jaže jde? Halo, jak žije furt. Nevím, někdo rybuje. Kamo, ale... ne, to je můj kill. No. Ježíš. Někdo rybuje, já přijem tak, že to bylo vedle mě, ale že dala. A, to jsem tak udělám, to je zvuka. Co mi to vzalo? Tada, ale já si chci upgrade, to musíš vyhodit a vzít, to je úplně vyjebaný, já nechápu, jak to funguje. Správně. Mám for shielda. Kámo, já si jenom fakt ani kill dneska. No to nevadí. Dobře, já ještě pís. Dobra, tak ty máš dva killy. Ty máš dva killy. Jo, já jsem byl půlku hry mrtvej, aby ho jsem zazval. Ty máš dva killy. No, a co jako? Ale mám Spidermana a ty ne. Čau, Eričku. Zdravím mého nejoblíbenějšího Slováka. Hej, nenech mu dát ani jeden kill. Na to snažím. Já ho nevidím. Ale ne, u nás. Co? Máš byl mírně mat. Jak se skurvat mal zlomit hnáto. Však to se máš práci, že jenom sedíš, ne? Nebo už máš něco jiného? Kam můžeš mě říct, že je jako 6 lidí? Netuším. Tam se zničil strom, myslím. Já tam dala jsou. No jako neřekl bych, že to ARK je nějak dogshit. Zakopl jsem. No jako jestli na Slovensku máte schody jak cesty, tak chápu. Padne prostě. Hit. Kámo, dostal mi. Dej mu persi. Trvám 17. To byl až 21. ale jsem udělám zítra. Ne, kurva. Já dostám full pit za tohle týpka. Dobrý, jak ožrali? Ježi, nerece. Vy kurvy! Marteku, víš, že já se nepočítám jako kill? Ne, on má kill. On má 4 killy. Jo. Teď víš? Dobrý. Zase Vortek všechno dojebe. Ne, mám větší zeď, teda věš, držu ho. No, hlavně pěkně hnusnou, takže vole, asi udělám tohle, no. Ty zmrde. To jak znesvejmnul, však vedle sebe máš stěnu. Ne, to je jedno, a furt mám Spidermana, ty ne. Tak to je pravda, no, to ti závidím.
Počkej, však tady ten týpek, to nejsi ty Percy! Sám točí s tebou. Já jsem říkal, že tam jsem já hála. Takže to je Vortek nebo ty? Jo já no, když mě zajebal. Na. Myslím, že umřeš kámo. Když ho nebo odhoven. Myslím, že tak shit. Tam má týpek, má gameplay inspired by Vortek. We live.